jeho pověrný dní. Já jsem si zvolil prezentaci Ervína Schulhoffa a Jepsa Vajška proto, poněvadž si myslím, že tyto autoři bezesporu jsou jedni z nejreprezentativnějších osob oné meziválečné moderny a samozřejmě snažil jsem se vybrat takové skladby, které by zapadly sem do prostředí a do ducha celého toho našeho setkání. Jinak s kolotností Šulov i Ježek. Oba byli vynikající klavíristé, oba tedy zemřeli v roce 1942 a oba se věnovali jak klasické vážné hudbě, tak jazzu. Když začneme Ervínem Schulhoffem. Ervín Schulhoff, ten má bezesporu nejvděčnější skladby, právě ty, které jsou tím jazzem inspirované. Je velikou zásluhou vedovatelství Berenreiter, že po letech, kdy se v jeho jazzem inspirované věci musí různě pokoutně schánět, v jedný knihovně bylo něco, v jiný bylo něco, někdo něco měl a dal to dohromady, to byla smysl. Takže Berenreiter vydal v tomto albu 5 ze 6 jazzem inspirovaných cyklů. Když se do těch podíváte, tak možná i v rámci o něch jednotlivých cyklů by se tam dali najít některé skladby, které by byly dětem přístupné a které by si mohly zahrát. Ale my se teď podíváme na 2 cykly, které přímo Schulhoff napsal a určil je pro děti. První z nich, ten právě najdete i v těch notách, Esquis de Jazz, 6 lehkých klavírních skladeb pod titulem. A já jsem v nich vybral 3 jako takový vzorek, těch 6. První část rap, 3. část tango a 5. část takové podle mě trochu předčasné finále Charleston. Thank you.
u tohoto cyklu je napsáno věnováno mému malému příteli Jimovi Clarkovi. Bohužel nepodařil se v žádné knize Ušulfovi zjistit, kdo to ten malý Jim Clark byl. Je taky nevygooglitelný, čili prostě to už možná nevíme. Nejvíc už ufologové vlastně měl musel a Josef Beck ti už nežijí, takže prostě. A jestli je možná za to do hrobu. To u druhého cyklu, Ostinátu, ten je věnován mému malému synovi Petrovi. A kdo pamatujete filmy Petra Šulhofa s Milošem Kopeckým, nebudu říkat, tak směšně, tento Petr Šulhof byl syn Ervína Šulhofa. Jinak onen druhý cyklus Ostinátu je rovněž šestidílný, není přímo jazzem inspirovaný, ale tak ježatě synkopicky nakopnutý je taky. Bohužel tento cyklus se schání velmi špatně, já jsem si ještě dneska koukal na internet, ale v Čechách nikdy nevyšel, pouze v době vzniku vydala ve Vídni Universal Edition a koukal jsem třeba na vydavatelství Šot, které vydávalo hodně Šulhofa, ale toto nevydali. A v knihovně městský tamto mají k dispozici jenom prezenčně, takže jedině vyfotit si to, komu by se to líbilo. Tento cyklus má podtitul 6 rodinných náležitostí nebo záležitostí pro malé a velké děti. A ty jednotlivé skladby jsou vzaty jako z takových prvních zvuků nebo prvních pokusů o slova, které dítě vydává. Takže ty skladby se jmenují papa, mama, dada, hop hop, a trara. Tak to opravdu je. Já mi zahraju dvě, které si myslím, že jsou z nich nejlepší. To mama, to je taková trošku parodie nebo parafráze na kavárenský valčík. Velice dobře by zněla i s houslíčkama. Není to ten problém, ale možná by měl. Ale musím říct, že je prostě houpavé. Jakože prostě máma houpe děťátko a k tomu mu něco zpívá. A ta poslední část, trara, to je také možná trochu trara, jedem na výlet, no prostě hurá do něčeho. Thank you.
jsem měl moc velkou cukaturu tu skladbu zakončit takhle. Nebyl bych první na světě, který by tohle udělal, třeba Rubinštejnu z toho William Boše, taky předat na konci klizardu, který to zmnohonásobuje ten efekt, nebo některým v minulosti s Ajdeny byly konce některých šopodových pětí, taky si je upravili. Ale přece jenom, že jo, jak to má hudník tý svý knize, ať se na to klavírista radši neptá, stejně mu někdo neřekne smíš, aspoň ne asi tě. Jinak byl měl zájem o zvukový záznam, takže vyšly oba tyto cykly, klade se je došlo kladní cykly, v obchodech už to, no možná byste to vysehnali, ale jinak v knihovnách to mají. Jaroslav Kněžík, na rozdíl od Evil Šofa, nemá žádné skladby, které by přímo věnoval dětem. Přestože on byl velice správná dětská nauka, tak to pro děti nic nepsal. I když, kdo ví, já říkám schválně, kdo ví, protože taky řada rukopisů od Ježka nedochovala se různě, rozkradlo se to. Já jsem třeba před dvěma rokama ještě netušil, že Ježek má variace problémů. Variace, které jsou technickou náročností nijak nepřevyšují takový standard běžných petovinových variací, myslím těch běžných, ne těch vrcholných. To musím dostat vyloženě náhodou, protože když si po mě chtěl pro nějaký pořad, jestli bych tam nemohl hrát nějaké úryvky třeba od Ježka, kterého nikdo nezná, co třeba nikdy nevyšlo. Takže tam měli variace, ale měli tam jako fragment. Nicméně po těch noc jsem si vypůjčil víc. Tak jsem se najednou podíval na jiný fragment a řekl si, ježiš, ono to snad patří k sobě. Protože variace jsou v D-dur, ten fragment začíná v D-mu, a to je docela taky standard, že v prostřed variací, že se tu mění na mol a že to docela hezky na to navazuje. A k dovršení všeho, poslední dva takty toho druhého fragmentu jsou skoro úplně stejný jako začátek toho prvního. Takže jako myslím, že logicky tyto dva fragmenty spojit a nyní teda tuhle skladbu bohužel nikde nevydanou, bylo to skutečně velká dešifrace z rukopisu, tak aspoň si ji můžeme poslechnout. Thank you.
Thank you.
Když řekneme slovo bagatela, tak to se překladu, je to maličkost. A Ježíš vytvořil jiné cyklus deseti takových maličkostí, bagately, různé technické úrovni, ale některé zase jsou odroslejším dětem přístupné. Jednak tyto bagately vyšly jako celek za Ježíškova života, pak taky myslím, že už to nikdy neopakovali, a v nás jsou. A ta bagatela, která je podle mě z nich taková nejlíbivější a přitom technicky přístupná, to je bagatela číslo 8, ta vyšla kdysi ve sborníku klavír 1947, zase v knihovnách přístupný. Je to takový trošku zmoderněný rektál.
co je vždycky mým přáním tohoto festivalu, tak se teď v té první části naplnila. Abychom si dali takovou malinkou mluvící pauzičku, tak na pódium pozvu Jindru Nečasovou na Deli, protože dneska dopoledne jste slyšeli vlastně z jejího skladatelského pera malé obrázky, které hrála Natálka Tomovická. A já vždycky říkám, že to jsou vlastně takové barevné malůvky a myslím si, že od stršatých klučičích skladeb přejdeme jemným barvám dámy skladatelky.